Ahoj děti, stranu nadepsanou sedm, plný obdelník, zakončíme pátým cvičením a to páté cvičení vypadá podobně jako to čtvrté, takže je to ideální příležitost k úplně samostatné práci. Přerušte si video, zcela samostatně vyřešte, no a potom si porovnáme svá řešení. Tak, jak pak jste pracovali? Začali jste nejdříve zadáním. Vymaluj sloupec 2, modře sloupec 3, zeleně sloupec 6, žlutě sloupec 7, červeně. Tak, vzali jste si pastelky a takhle to dopadlo. Sloupec dvě, modře, sloupec 3. zeleně, sloupec šest, nadepsaný šestkou žlutě a nadepsaný sedmičkou červeně. Máte to taky tak skvělá práce. Umíte si přečíst zadání a podle toho zadání dovedete přesně vyřešit úlohu.